megabox máme tady. No není tady 6 systémů, takže dáme a pánové, to vypadá s náma bledě. Něco tam je, dámy a pánové! Dámy a pánové, já vás tady vítám u 9. videa z hry Brawl Stars. El Prima necháme na někdy jindy, teď si otevřeme boxy. Prostě úplně co nejrychleji se proklikám, jak to jde, protože v Brawl Boxu, když se vám to hnedka netočí, tak vám to z toho nic nepadne. Klikám nějak pomalu, nezdá se vám? Prosím, nového brawlera. 8 gemů z Brawl Boxu, ty jo. A Rozu teda dáme na Star Power dneska. Nebo na Power 9, no. Star Power, to by nám ještě musel padnout. 5 gemů. To je super, padají nám gemíky. Další gemy. Tyjo, nám ty gemy dneska fakt padají. No, posledních 10 Brawl Boxů. Prosím, ať nám něco padne. Nice! Gadgeta našeli! Tyjo, dámy a pánové. To jsem nečekal. OK, další gemy, super. OK, druhý big box. OK, bonus item. To je double hry. Tak. OK, mega box máme tady. No není tady 6 systémů, takže dámy a pánové, to vypadá s náma bledě. Oh, něco tam je, dámy a pánové! Leon! Ty si děláš srandu! Leon! Máme Leona! To si děláš srandu! To si děláš srandu, dámy a pánové, máme Leona! Takže jdeme upgradenout Shellynu. Teda, pardon, Rozu. Super, ale máme Leona, dámy a pánové, tohle je nemožný, takže jdeme si udělat screenshot. Ty vogo! A jdeme si ho vyzkoušet solo showdownu. Máme Leona, já tomu pořád nemůžu uvěřit, my máme Leona. Tak jsem ho chtěl a my ho máme, dámy a pánové, máme Leona. Druhou legendárku. To je nemožný, dámy a pánové. Tohle je sen. Já vím, že to sen není, ale prostě padl nám Leon a bylo tam 5 itemů v tom megaboxu. Hej, to je strašně výjimečná situace. Pojď, dobrý. Hej, ten Leon, ten je dobrý, jako... To je prostě sen. Já vím, že to není sen, protože já to opakuju, ale máme Leona. Druhou legendárku, jak dlouho jsme na ní čekali, dámy a pánové, kolik dní jsme se na ní načekali, kolik týdnů. Ok, je to showdown, zkoušíme jeho ultimátku. Dámy a pánové, já tam pořád nedokážu uvěřit, máme druhou legendárku. Čau Shelly, a vin. Jsme první, dámy a pánové. Takže máme Leona. Já už bych to tady ukončil. Tenhle opening se provedl na 200 000 000%. Máme Leona, pokud se ti video líbilo, nezapomeň tady zanechat like, odběr, zvoneček a do další legendy. Čau.